Josef, dnes jste hráli s Brazil Kladno, výsledek zápasu normální pro Příbram, celkem obvyklý. Jak se vám hrálo? Hrálo se vám dobře, já určitě jsem nový člen tohoto týmu Viva Příbram. Rozhodně soupeř byl kvalitní, dlouho se nás držel, bylo to vyrovnaný, ale pak se nám povedlo trhnout a soupeř prostě nechytil naše tempo a pak už jsme jenom navyšovali, takže vysoký výsledek, přejeli jsme. Kolikátý to byl zápas v krajské lize? Tohle byl druhý zápas téhle sezóny nový, takže jsme vstoupili do tohoto ročníku dvouma výhrama, takže jsme rádi. Samozřejmě bych chtěl pozvat diváky, hlavně sem k nám do Příbramy, vždycky jednou za 14 dní, takže teďko je to za 14 dní v sobotu ve 8:45 tady ve sportovní hale na Plaveckém stadionu. Takže přijďte všichni, ano? Určitě, chceme co nejvíc diváků a chceme tady vyhrávat rozhodně. Michale, jak bys si zhodnotil dnešní utkání? Jak zhodnotil, no, naše vlastní chyby nás srážejí k tomu, abychom vyhráli prostě set, potažmo zápas, no, to je, se děláme chyby ve špatný moment. Nakonec do čtvrtého setu nastoupili víceméně příbramští odchovanci, já tě beru i tebe za příbramského odchovance, David Juračka, ty jste kazili věkový průměr do 23 let. Jak bys si zhodnotil hru mladých příbramských hráčů? Jo, tak na to, že vlastně poprvé hráli doma jako ostrý zápas, já si myslím, že dobře, že hráli fakt dobře, si myslím. A jak bys si zhodnotil výkon rozhodčích? Zhodnotil, no prostě pískali, no jako co, no to nerozhoduje, rozhoduje mi, jak hrajem, to je. Souhlasím s tebou, dobré, děkuju. Nemaj zač. Dámy a pánové, příští utkání opět za 14 dní. Příbram tady hostí dalšího se soupeřů Extraligy volejbalu mužů od 17 hodin, sobota. Díky, ahoj a dobrý večer. Ivane, dnes jsme se opět sešli na zamykání brd. Je to kulaté výročí? No kulaté rozhodně ne, teprve 27. ročník. No ale třikrát 29, takže to tak odpovídá. No. Jaký je smysl vůbec tohoto aktu? Smyslem v podstatě je úplný začátku. Smyslem je, aby zde se sešli lidé se stejným smýšlením, se stejným přístupem k přírodě a k brdským tradicím, to znamená tady, aby se sešli, aby se tady nějakým způsobem zrelaxovali po těžké celoroční práci, aby si vyměnili zkušenosti se sběrem lesních bylin, se sběrem hub, aby si předali zkušenosti, aby si popovídali o strastech předního života, aby si pochlubili svými vnoučaty, přírůstky do rodiny a podobně. To znamená, akce je to přísně apolitická a slouží vlastně k tomu, aby se lidi tady zrelaxovali. Návštěvníci. Teď jsme brdy zamkli a na jaře je budeme odmykat. No, tuto tradici v podstatě, přestože je mnoho odezev k tomu, abychom ji dělali, spojili jsme se s rokycanskými přáteli vojenskými, ten, jak se jmenuje, ten
klub vojenské historie Rokycany, kteří teda slíbili, že by pokračovali v tom tím způsobem, že rokycanská strana by zahajovala a my na podzim bychom zamykali a pokračovali v této tradici. Zatím se to ještě neuskutečnilo, očekáváme, že by se tak mohlo v nejbližší době podařit. Opět po roce máme u mikrofonu nominátora Haška. Co vy a Brdy? Dobrý den, no Brdy, já tady bydlím na kole tak asi necelou hodinu cesty, takže do Brd několikrát ročně hrozně rád zavítám. Jsou to krásné kopečky, krásné rybníky a jsou to nejkrásnější hory středočeského kraje. Ano, a už jste se někdy zúčastnil takovéhoto aktu? Tak já jsem tady určitě ne poprvé, minimálně po druhý, byl jsem asi tak 3-4 roky zpátky, možná 5, ono to letí, při zavírání Brd tady u Padrských rybníků a já se mezi tím hrozně rád, no, nejenom tady k rybníkům, ale i na hory, no, nedávno jsme byli na Ťoku, na Brusinkách, takže pro mě není to daleko a přitom to je krásná příroda, hrozně rád jsem cestu. Na Brusinkách, ale taky tam rostou houby. Samozřejmě houby taky tady rostou, ale když jsem tady byl tenkrát, nebo když jsme tady projížděli, tak jsme to nechali na jiných a ty nosili plný koše hůb, ale my jsme tady vyloženě se jenom nazobali borůvek a hlavně těch brusinek. Takže se vám tady líbí. Tenkrát, když jsme spolu hovořili, tak jste říkal, že ještě hrajete hokej, ale ne jako brankář, ale jako hráč. To je pravda, já pořád ještě hokej chodím hrát s kamarády, ať to je v Praze do Letňa, nebo jezdíme s klukama z Novýho Knína, tam hraju za Ševce Nový Knín a jezdíme do Sedlčan, hrá pravidelně ligu a já si hokej bez sportu, i když ne jako brankář, ale jako obránce v tomhle případě, naprosto nedokážu představit. No. Ten hokej a sport k mýmu životu patří a dokud člověk může dělat, tak to je krásný. Já vám děkuju. Mějte se moc hezky a zdravím vás tady od Padrských rybníků v Brdech. Teďka je taková malá vsuvka, než budeme zamykat. Teď bych předal ty fabiánky, který jsem teda nějakým způsobem skleroticky opomněl doma. Máte ty pejska? Ano, pejska. Vašku, děkujeme moc. Děkujeme. Díky. Užijte si. Takže chlapi. A teď nastává ten slavnostní okamžik zavírání nebo taky zamykání těch Brd a poprosil bych o pár krát. Vážení přátelé a kamarádi, to zamčení bereme jako poděkování za celý letošní rok. A současně popřejme si, aby jsme se tady zase příští rok ve zdraví sešli. Tak, poprvé tuto přírodu nechť si v zimě odpočinek. Děkujeme. Druhým, kdo zamkne, poprosil bych našeho milého hosta Dominika Haška. Jsou to samý, abychom se tady... Příroda si vydechla, příjemně se připravila na příští rok, abychom se tady v budoucnu opět sešli. Takže Padrský rybník, který údajně nikdy nezamrzá, jsem se dozvěděl. Zamrzá, ale po krajích. Ale jenom po krajích. Takže Padrský rybník a hory Brdy zamykám po druhé. Děkuju Fabiánovi, chlapci, za trupe. Děkuji. Přeji nám všem, ať se tady za rok zase sejdeme nejméně v takovém počtu jako dneska.
Jinak se všichni můžete rozejít po přírodě, můžete se ještě procházet. Není to závěr jako takovej, je to jenom oficiální ukončení akce. Jinak samozřejmě jste tady vítáni a užívejte si. I o víkendu před státním svátkem se hrál na Spartaku fotbal, tedy 26. a 27. října roku 2019. A my vám dnes přinášíme záběry z tréninku Mustev SK Spartaku Příbram. V sobotu 26.10. hrajeme se Zdicemi zde na Spartaku. Budeme se snažit vyválčit 3 body, protože Zdice jsou soupeř z dolních pater tabulky, to znamená v podstatě sousedi s námi v tabulce. A 3 body budou pro nás klíčové pro další postup v této sezóně. Nicméně výsledky zápasů jsou tyto. A muži SK Spartaku Příbram změřili své síly s FK Olympie Zdice a prohráli 0-1. Tak v dosavadní sezóně já si myslím, že si herně vedeme velmi dobře. Bohužel zatím to nepotvrzujeme výsledky, ale věřím tomu, že když budeme pokračovat v nastaveném tempu a ve stylu hry, tak se nám i ty výsledky začnou dařit a budeme získávat více bodů. B muži se utkali s SK Třebsko a prohráli 1-4. Za Spartakovské vsítil Nekolný. Starší dorost sehrál zápas SK Petřín Plzeň skupina B a vyhráli 2-0. Za Spartakovské vsítil gol Žovka a Vošmik. Mladší dorost měl stejného soupeře, tedy Plzeň, a také vyhráli, ale jenom 1-0. Za Spartakovské vsítil gól Jeník. Starší žáci SK Spartaku Příbram se utkali s TJ Viktoria Vestec a vyhráli 2-1. Oba góly dával Bečvář. Mladší žáci Spartaku se utkali s TJ Viktoria Vestec, tedy se stejným soupeřem, a vyhráli 7-1. Góly dávali Serotek 3x, Dvořák, Kurnuta, Sobotka a Kvapil. Mladší žáci skupina B se utkali s Dolními Hbity a vyhráli 5-2. Góly dávali Frentký 2x, Žůrek, Smola a Lafarová. Starší přípravka Ačko, Spartaku Příbram, změřili své síly z Téja Ligmet Milín a vyhráli 11-5. Starší přípravka Bčko se utkala s první FK Příbram a vyhráli 18-7. Mladší přípravka A, B i C měli tentokrát o víkendu volno. Blíží se nám konec podzimní sezóny 2019-20. Dospělých zatím je to takový nějak moc, protože přece jenom opravdu ten odchod 16 až 20 hráčů se podepsal na sehrání týmu, výsledkách, ale samozřejmě už to jde nahoru a já si věřím tomu, že přes zimu, když se potrénuje, takže ty výsledky se dostaví a všichni se zachrání. Co se týká mládeže, tak mládež nám dělá velkou radost, dorostenci jsou v divizi, české divizi dorostů starší kolem 5. 6. místa, mladší taky tak. Žáci se pohybují taky v první polovině krajského přeboru a u přípravek, a tak tam to neřešíme, tam prostě máme radost, že děti chodí na Spartak, že je to baví tady, že jsou nadšený a že dávají spoustu gólů, učí se nový kličky a střely a nachází tady nový kamarády. A na dnešní den jsme si připravili i týmové focení všech hráčů Spartaku od fotbalové školičky až po dospělé. Sezona nám končí pro dospělí a dorostence a žáky v neděli 17. listopadu. Od té doby bude mít takový přechodný období, kdy přípravky budou chodit jezdit na turnaje a znova se začne hrát, spíš trénovat se znova začne v půlce ledna příprava na jarní sezónu. V přízemních prostorách zimního stadionu se ve čtvrtek 24. října od 15 hodin v Příbrami oficiálně otevřelo největší diagnosticko-tréninkové hokejové centrum. Otevření byli přítomni i ambasadoři centra Ondřej Pavelec a Jiří Tlustý, anebo Slavomír Lenér. HDC je Hockey Development Center, čili diagnosticko-tréninkové hokejové centrum, které si klade za cíl rozvoj individuálních hráčských dovedností. Individuální hráčské dovednosti jsou jedním z kamenů mozaiky, té složité mozaiky hokejového tréninku, a mají fungovat jako doplněk k týmovým tréninkům a celkovému rozvoji hráče. Znamená to, že tedy ledová plocha už nebude potřeba?
Vůbec ne, naopak, ledová plocha je strašně moc potřeba. To, co my děláme, je, že pomáháme rozvíjet individuální dovednosti hráčů, to znamená techniku bruslení, práci holí, práci rukou, periferní vidění, ale i výkonnost hráčů. A tím, že vlastně my pomáháme ty hráče rozvíjet tady u nás, naším velkým zájmem je a důležitou součástí našeho tréninku a konceptu je, aby to hráči dokázali přenášet na lev, aby to dokázali přenášet do týmového tréninku, aby tím, že rozvíjí sebe, posilovali i celý tým. Je nějak omezen věkově tento trénink? Tento trénink není nějak věkově omezený, v podstatě jakmile si děti osvojí základy techniky bruslení na ledě, tak vlastně jim můžeme pomáhat techniku bruslení tady rozvíjet. Pracovali jsme už i s 5-6letými dětmi a směrem nahoru ta hranice vůbec není uzavřená. Pracujeme pro extraligové hráče, pro profesionální týmy, takže v podstatě HDC pracuje pro všechny věkové i výkonnostní kategorie. Samozřejmě nechyběli ani zástupci z města. Já jsem ráda, že jsem mohla být dnes přítomná při slavnostním otevření střediska HDC. Už v minulém čtyřletém období jsme říkali, že zařízení, kterým je zimní stadion, nemůže fungovat jako prodejna nábytku nebo herna nebo něco podobného. Chtěli jsme, aby ta funkce sportovní toho zařízení byla plně využita. A celou tu dobu se na tom pracovalo. Byla to zásluha paní magistry Ženíškové, místostarostky předchozí, a dokázala to, že nejenže je opraven stadion, ale i toto centrum zde mohlo vzniknout. Je to úžasné centrum, protože je především teda pro hokej, ale také pro další sporty. Ty sportovci zde získají individuální lepší návyky, schopnosti a tak dále, protože všechno je to měřitelné a pomáhá tomu digitalizace. Jsem ráda, že toto centrum tady vzniklo, protože i ten stadion, který jako se opravil v minulém období, přivádí sem hodně sportovců. Dnes je tu bývalý nejvyšší trenér Lenner hokeje a všichni si nesmírně váží toho a chválí, že tento stadion je takto vybaven, takto opraven, že tu je teď ještě to středisko a že sem přichází hodně sportovců. Jediný problém je v tom, že tito sportovci by potřebovali také dobré kvalitní ubytování. A já pořád volám po tom, aby se toho někdo ujal soukromně i, protože prostě ubytovacích zařízení je tady hrozně málo pro všechny ty akce a ty lidi, kteří sem přijíždějí z celé Evropy v podstatě. Takže jsem ráda, že se dnes otevřelo toto centrum a určitě bude plně využíváno. Ve čtvrtek 24. října uctilo město Příbram pietním aktem už 101. výročí založení samostatné Československé republiky. Dnešního dne jsme si připomněli již 101. výročí konce první světové války a vzniku Československé republiky. Není žádným tajemstvím, že v boji za vznik naší samostatnosti bojovala také celá řada občanů Příbrami a Březových hor v řadách československých legií. V první světové válce samozřejmě umírali i ostatní naši spoluobčané v uniformách Rakouska-Uherska. U památníku v Příbrami jsme vzpomínali na 260 Příbramanů, kteří se již nikdy nevrátili do své vlasti. A zde na Březových horách u pomníku Václava Šáry je připomínka 130 Březohoráků, kteří se nedočkali svobody a padli jako vojáci první světové válce. Jsem velice rád, že město Příbram si každoročně připomíná toto významné výročí spojené se vznikem Československé republiky. Pane starosto, poprvé ve funkci starosty města Příbram jste se zúčastnil slavnostního aktu, který se koná každý rok. Tak akt je věc důstojná, uctili jsme památku padlých hrdinů, tady konkrétně padlých hrdinů z královského horního města Březové hory, a společně oslavujeme výročí vzniku naší republiky,
která už není úplně mladá, už je to starší dáma, letos jí je 101 let. Byl jsem také velice mile překvapen hojnou účastí občanů, takže si myslím, že tato akce má smysl a i do budoucna bychom neměli zapomínat na ty, kteří se zasloužili o vznik našeho samostatného státu, čest jejich památce. Zpěvačka Sandra koncertovala v České republice a vyprodala jak pražskou Lucernu, tak příbramskou sportovní halu. Pojďme se podívat, jak to na koncertech vypadalo. Publikum na obou koncertech bylo na nohou už od první písničky. Sandra sklízá potlesk za každý song. Návštěvníci nešetřili slova chvály. I was sleeping very long because it will be a hard night for me, and then I got my massage, I got my makeup, and now I came here, made my sound check, and now I wait for to go on stage. So there was no time to visit a little bit the city. Včera to bylo samozřejmě překvapení, dneska už jsem věděla, jaký bude playlist a jak to bude probíhat. Dneska jsem si možná víc užívala ty diváky, tu atmosféru, jak oni to prožívají. Ale musím říct, že vlastně oba dva koncerty mě nadchly, protože mě hlavně nadchla ta atmosféra a to, jak ona ní strhnou ty diváky, že vlastně v závěru v Lucerně všichni stáli a tancovali, dneska tady taky v Příbrami určitě polovina obecenstva byla na nohou a moc to prožívala. I got the pictures and I thought, oh my god, it's like big theater, it is a theater actually, yeah? And it's very old style, I'm here twice now for to make holidays. I love the city so much. They have very nice restaurants and nice clubs. My son made also here last summer. He was here and he gave me some tips where I have to go. And it's wonderful place here. And next time when I'm coming, I would love to come when the Christmas market is there. This is, I saw this once and it's for me the nicest Christmas market on the world is here in Prague. So nice and so good food. No nádherný, strašně jsem si to užila, krásný to bylo. Úžasný, lidi byli no úplně ohromení tím, jaký výkon Sandra vydala. Já musím říct, že koncert byl přímo famózní a vzhledem k tomu, že jsem fanoušek, když mi bylo 16, tak jsem vlastně si nahrál všechny hit parády a Maria Magdalena se Sandrou tam byla v čele, takže fantastický, mám její desku z roku 86, takže bylo to perfektní, famózní, krásný publikum, dneska to bylo parádní tady. Na konci organizátoři odhalili, kdo přijede do Prahy a Příbramy jako další. Bude to Bonnie Tyler, která vystoupí 28. března v Příbrami a o den později v Praze. V Podbrdském muzeu v Rožmitále pod Třemšínem byla v úterý 22. října zahájena vernisáží velmi zajímavá výstava. Je to vlastně výstava o Karlu Gangloffovi, lesmistru a vynálezci, který docela dlouhou část svého života v Rožmitále působil. Nejenom v Rožmitále, ale i v Červené Řečici. My jsme tuto výstavu chtěli udělat opravdu pořádně. V uvozovkách trochu vědecky a pořádně. Najali jsme se na to architekta, psali jsme texty téměř rok, protože připravujeme vedle této výstavy jsme připravujeme i knihu, která by měla na jaře vyjít. A tak velkolepé je to proto, že si to Karel Daniel Gangloff určitě zaslouží. Tady strávil jednak své mládí, když od roku 1831 do roku 1839 poprvé pracoval ve službách arcibiskupů jako písař a později po 25 letech v Červené Řečici se sem do Rožmitálu vrátil. Od roku 1864 až do roku 1879 zde působil jako lesmistr. Tady vynalez podstatnou část svých vynálezů, ve svých 65 letech se oženil, vybudoval tady dvě šindelky na vodní pohon. V podstatě poprvé mají možnost se Karlu Gangloffovi dozvědět úplně vše. Ono to, co je napsáno v literatuře, tak bohužel je plné chyb. Například, že Gangloffův otec byl hofmistr, jeho otec byl kuchař, jeho děd byl pekař, přišli tenkrát z Mosheimu a vlastně Gangloff, to je taky zajímavé, on v podstatě v rodině tohle řemeslo neměli, lesnictví, vynálezectví,
to v podstatě nějak v sobě objevil. A vlastně zde se dozvíte téměř vše, dokonce se nám podařilo rozklíčovat mnohé jeho vynálezy, jakým způsobem fungují jeho dendrometr, přístroj na redukci délek měřených posvahů, jeho kubírovací hole, planimetr, tomu všemu jsme vlastně přišli na kloub a člověk si to tady může přečíst. A také vlastně uvidí funkční repliku Gangloffovy šindelky, jeho úplně nejvýznamnějšího vynálezu, protože ten ho nejvíce proslavil a byl nejúspěšnější. Výstava v Podbrdském muzeu v Rožmitále pod Třemšínem je poměrně velká a stála hodně peněz. Proto bude k vidění až do konce ledna roku 2020. S tím, že počítáme, že právě v tom lednu sem přijde mnoho škol. Máme tady připravený pedagogický program od školky přes základní školu až po střední školu. Putování se světýlky za svatým Martinem pořádá spolek Prokop Příbram v pondělí 11. listopadu roku 2019. Společně s ním lampionový průvod pro děti a rodiče vyjde v 17 hodin za doprovodu havířských světlonošů z areálu Dolu Marie na Březových horách. Zastávka na náměstí 17. listopadu v Příbrami je cirka v 17 hodin a 10 minut. Na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka by se měl celý průvod přemístit v 18 hodin, kam také přijede svatý Martin na bílém koni. Tak tedy putování se světýlky za svatým Martinem v pondělí 11. listopadu tohoto roku. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.